S kapitánskou páskou po dnešním zápase jsme si pozvali Tomáše Okleštka. Tomáši, nakonec tady stejná prohra s Kroměříží jako na podzim 1-2. Měli ty dva zápasy něco společného, jestli si ještě na ten podzim vzpomeneš? No, v tom společného, nevím, výsledek akorát společný. Nějak v tom úvodním utkání předtím jsme hráli podle mě líp, měli jsme víc šancí, teď dneska jsme neměli moc šancí, no. Ty góly, které jsme dostali po chybách, tak o to víc asi mrzí. Jo, tak vždycky je to po chybách. No, ten první gol asi nedorozumění a ten druhý gol tam udělal super dobře a prošel tam, no, před pár zářů. S tím jako to se stane, no, ale musíme mít víc šancí nahoře, no. Dalo by se pochválit nějaká část dnešní hry z tvého pohledu? Nevím, Kroměříž nás přehrával, celkem drželi balón. Nechtěl bych chválit, jsme prohráli, no. Vedli jsme, tak to bylo aspoň povzbudivé, aspoň ze začátku zápasu. Jo, ale už na začátku zápasu nás Kroměříž přehrávalo a měli jsme víc dřet míč a víc střílet, víc šancí, no, nic tam nebylo dneska. Další zápas vás čeká ve velkém Meziříčí, tak bude to hratelnější soupeř? Jo, tak asi to bude hrát, oni nebudou asi tak kombinačně silní jak Kroměříž, to asi žádný tým nebude tak silný už jak Kroměříž kombinačně. No. Takhle se vám tam daří, jo, děkuju. Všichni.